Ponení Kocková. Prosím, Dobrý večer. Prosím, představte se nám. Jmenuji se Petra Svobodová a přijela jsem vám zaspívat. Pozvala jsem si na pomoc svou studentku, která mě doprovodí na klavír. Studentku? A vy jste učitelka? Ano, učím hudební výchovu a anglický jazyk na střední pedagogické škole. Je, tak to, aby se pianistka teda snažila, jinak dostane Ne, ona pětku. Je úplně, ona hraje líp než já. A kde je? Jmenuje se Johanka. Dobrý večer. Vypadáte spíš jako spolužačky. Slyšíme to tady celý den. Je mezi námi 10letý rozdíl. Oh. Tak to je krásný. Ten potles svých lidí do rytmu se trošku postavili. To vytáhla ďábelsky. Krásný, čistý tóny má. Je, to tak to bylo vykoupeně normálně. Wow! Učitelka za žijačkou, ty vychutnávají aplaus. Vy ste sa prihlásili, vy, Petra, že? Áno. Vy ste sama za seba. Musím povedať, že určite nebudem za seba hodnotiť vás ako jednu, ale vás ako dve. To znamená, keby sme išli to hodnotiť, chcela by byť Johanka súčasťou niečoho, čo súčasťou momentálne nie je? Chcela. Keby ste postúpili, tak postupujete ako duo. Súhlasíte. Hodnotenie dua. Áno. Áno. Ja som pro... Príklad áno. Ne, my si fakt musíme tykať, Janko, protože to už fakt nejde. Ja som Peťa, ale to už to fakt nejde.